Čus, jsem Švedejka, dneska už Švedejka se z dalšího Minecraftu, z dalšího Zoo Builderu a dneska, lidi, tady máme další pokračování zase z mapy, kde si můžeme krásně stavit svoji vlastní zoologickou zahradu a já bych dneska chtěl hlavně hned na začátek udělat nějakou lokaci, kde bych teda mohl vydělat v fouzovkách nějaký ty peníze tím, že bych tam měl ty restaurace a takhle, prostě chápem se, takže bych to spíš udělal tak vlastně někde takhle hezky na začátku, kde já už jsem si teda kouknul, že si můžu má vytvořit nějakou terasu, kde vlastně budu mít prostě nějaký ty stolečky a slunečníky, vidíte, jak to tady takhle krásně vypadá, že v podstatě já to můžu dát takhle krásně do prostředka. Kolem toho můžu dát všude nějakou tu cestu a všude můžu mít prostě nějaký ty obchody kolem toho, takže ty lidi jenom přijdou, hned instantně si můžou něco koupit a takhle. Takže to mi přijde úplně nádherný, jako to fakt si dát takhle krásně hned na začátek, protože když lidi přijdou krásně, no tak hned prostě si něco koupí a hned potom jdou dál, že jo, teprve. A třeba až na konci bych dal zase něco dalšího, no uvidíme, nějak to vymyslíme. Tak či tak, hele, ještě koukám, že ještě to můžu zmenšit dokonce. Počkej, jak to jo, bude vypadat takhle, že to bude na dva bloky, jasně. Ne, já to chci velký, prostě na féra. Bum, je to tady. Wow, já to vypadá dobře. Já jsem teda trošičku očekával, že to bude vypadat úplně jinak, ale vypadá to velmi dobře. Já jsem hodně zvědavý, jestli ty villageři budou moc normálně přijít tady k tomu a normálně instantně si třeba do toho sednout. Jestli to bude fungovat, tak to bude mega hustý, ale spíš pochybuju, že to takhle bude vůbec rádně fungovat. I kdyby to bylo takhle, tak to vypadá prostě dobře. No, tak či takhle, já musím teda udělat ještě teda nějakou tu cestu. Takže já tady samozřejmě teď začnu pokládat kolem toho. A samozřejmě lidi, pokud se vám bude video líbit, hoďte určitě like, jako vždycky. A když byste prostě chtěli další pokračování, tak prostě hej, hoďte prostě lajky, jo, chápem se, normálka, prostě naházejte tam lajky u tohohle videjka a prostě budeme příští den pokračovat jednoduše. No, nějaká cestička kolem toho teda je, jo. Takže já bych to spíš viděl asi na to, že hodíme cestičku ještě tady tím směrem a pak bych to viděl asi, že to hodíme tady, jo. A tady bychom mohli udělat právě nějaký ty obchůdky, což já teda jenom tím přemýšlím, o to teda bude, koukám na dva tyhle ty čtverce, takže já budu muset teda tady něco teda dát. Takže buildings dáme, počkej, buildings to chci takhle dát, tohoto potřebujeme restaurace a dáme tady teda nějaký vikingský jídlo, nebo počkej, ne, dáme sem hotdogy, kámo, pojď, dáme hotdog jenom na jeden, ne, tak není, na jeden, dva, tak nevadí, no, tak dobře, hotdog, kámo, ještě ten žralok malinka tady to hustý, o, pěkně, dobrý hamburgery, dobrý, jak co máme dál, jo, tady bych možná dal potom záchodky, protože se pak krásně sem vejde, takže to tady asi necháme. Tady bychom mohli prsknout nějaký další obchůdek, třeba bufet, vikingy, asijská restaurace, dobře, tak nebo hotdogy, tak schválně, hotdogy budou vypadat nějak takhle, jenom bych je asi otočil tím směrem, aby když tak ty lidi mohli prostě tam moje vcházet, jo, pěkný, počkej, ale hotdogy, počkej, já jsem tady dal dva hotdogy, dobře, tak to takhle ne, jo, takže pozor, tohoto teda dáme pryč, takže demolice, jo, že žádný hotdogy dvakrát tady nebudou, dáme sem ty burgery, jo, já myslím, že jsme dávali právě tam burgery, jo, takže jsem se spletl. Tak, ale nevadí, hele. Burgery máme tady, nádherně, pěkně. A můžou si teda lidi jít kupovat další věci, nebo prostě budeme tady mít samozřejmě víc nějakých těch zákazníků. Momentálně máme 33. Dnešním cílem je získat 50 zákazníků, abychom se když tak mohli posunout dál. Takže uvidíme, jak nám to teda ale vyjde. No, OK, pojďme se teda vrhnout teda dál. Možná bych ještě hodil nějaký obchůdky tady takhle přímo naproti sobě. Přece jenom by to takhle krásně lemovalo právě tu oblast, kde můžete mít prostě nějaký to jídlo, takže bych ještě hodil možná teda nějaký milkshakey, jo, milkshakey asi ne, bych dal něco k propití, ale to tady nic není, to je trošičku jako divný, tak dáme azijskou, jo, pojď dáme azijskou, že to je navíc, kámo, no tak to ne, azijskou teda dávat sem nebudem, tak dáme milkshakey, jak je to velký, jo, ok, můžu to rotatenout, ok, a placenem to, takže tady teda budeme mít ještě i milkshakey, ano, a můžu vlastně dát potom něco i takhle tady, ale musím to nějak vyrovnat, no třeba stromy tam dáme, uvidíme, aby to nějak jako hezky vypadal. Dobře, takže milkshakey a teďko třeba bufet. Uvidíme, jak bude vypadat velký bufet. Jo, tak to je jak ta azijská, no tak to nic. Co ty vikingové? Jo, tak to je zase na tři, tak to nic. Takže musím vymyslet, co sem teda dát, protože já vůbec reálně nevím. Asi tady nedáme vůbec nic, možná jen nějaký dekorace, aby se neřeklo prostě, no. Dobře, tak já teďko tady teda. Oh, počkej, appearance pizza, taco a blue truck, anebo orange truck. Počkej, co ta pizza, jak bude vypadat? Wow. Kámo, tak to je obří, ale tu pizzu tady prostě chci. Tu pizzu tady prostě musím mít, čučte na to, to je obří stavba, ale pizza, prostě, kdo by nechtěl pizzu? Kdo by prostě nechtěl, reálně, co víc k tomu říct. Já si vezmu misce tady, dáme info point tady nedáme, dáme tady teda záchodky, protože ty jsou prostě taky hodně potřeba, takhle otočím. Záchodky tu máme teda připravený a pak bychom tady mohli dát ještě, no, suvenýry, to by možná šly, počkej, jak jsou velký suvenýry? Aha, může je zmenšit? Nemůže je zmenšit. Ty můžeme dát třeba sem, aby se neřekl.
zvyklo, jo. Máme tady rovnou i ten sloník, ten hezký. Rovnou i ty suvenýry tady máme. Takže super. Co, kolik máme? 42 zákazníků. Ty dneska nám to docela jede. Ještě bych teda mohl dát někam infopoint, ale ten teda nevím kam vůbec, protože ten je docela taky velký. A no, ten bych dal asi někam až jako do prostředka, protože kdyby nám se lidi prostě nějak ztratili. Dobře, takže dneska to začneme teda tím ještě, že bychom si teda udělali nějaký ty obří velký stanice, protože já bych právě chtěl mít právě nějaký to místo, kde prostě tady budete mít obří prostě nějaký ty zvířata a podobně. Takže dáme enclosures, dáme si tentokrát teda large enclosure a pojďme teda někam nějaký placenout. Koukáme to teda na 4, takže ty krásu, to je fakt obří jako, ale to já nevím, jestli má je tohoto potřeba. Předtím jsme dávali malej, že jo, což na to, jak je to velký. No, to jsme dávali předtím. Tak dáme, tak budeme dávat dneska medium lidi. Dáme nejdřív medium, protože toto mi přijde až moc extra velký, že to fakt jako tak velký potřeba není, jo. Takže place, can place, jo, počkej, já to nemám tady zničený, sorry, no to jsem úplně zapomněl. Takže, placení to tady, já jsem tam teda akorát nevymyslel, jaká tam bude ještě teda ta tématika, takže tohoto musím ještě dát pryč. Dáme tam tématiku, pojďme tam dát akvárium, to by mohlo být pěkný, wow, počkej, máš vstup jenom z jedné strany, nebo z druhé strany máš jenom výstup, no vlastně můžeš asi chodit kudy chceš, předpokládám, ale to je pěkný, wow, a můžu tam ze zhora teda placovat nějaký teda ty zvířata, nebo jak to vidíte, protože mě to celkem zajímalo, co tam teda můžu dát, delfína, žraloka, nějakou tu, má ve slovenštině byste řekli koryťnačku, ale to asi ne, ale dáme tam teda žraloka a delfína, to chci kámo, takže vidím to na to, že tady budem mít, ty počkej, proč je teď jak málo vody, to je trošku divný, ne, tam ani asi placovat ani nemůžem, co, já bych to viděl na delfína tady a tady dáme žraloka, protože já je samozřejmě nechci mít pospolu, to by moc dobře nedopadlo, takže, kde teda tam mám dát, jo, to by mě celkem zajímalo, já už si to zase nepamatuju, kde jsme tam teda jako placovali ty zvířata, počkej, to bylo tady, jo, animals, tak a můžeme tady dát žralka, dáme tady dva žralky, co vy na to, čuště na ně, no možná tři, aby se neřeklo, jo, tři tam bude mít a tady dáme delfíny, jeden a druhý, aby tam byly aspoň takhle hezky ve dvou, tak dobrý, ukaž jak vypadají, to chci teďko reálně vidět, ukaž, počkej, tady bychom mohli dát ty želvy, tak raz a dva, krásný dvě želvičky, to doufám, že nevylezou, no samozřejmě, že lezou ven, no jo, lezou ven, tak počkej, tak to uděláme jinak, já tady dám krásně takhle to sklo, aby oni nemohli vylézt, jo, aby prostě se nestala náhodou nějaká tragédie, že mi ještě vlezou k žralokovi a prostě bum, jsou mrtví, jo, nikdy to nevíte, jak to dopadne, takže toto dáme pryč, dobrý, toto pryč a ukáž, jak to vypadá, pěkně, žralci nám tady takhle krásně plavou, jsou teda docela dost takový jako fakt děsivý, jak mají ty zuby, želvičky nám tady taky krásně hezky v tom plavou, když to je docela taky prťavý, ale takhle, to vůbec nevadí, hlavně, že jsou šťastný, a dva delfíni, kteří tady teda jen tak jakože, no, blbnou, ale jo, hele, je to aspoň vyřešený, koukám, ale oni by mohli proplouvat i sem až, ale to je jen podle mě pro ty rybky, no, no, ale nevadí, takže tohoto bychom teda tak nějak měli, já bych to viděl, že možná asi tady teda si takhle to troši rozšíříme, abychom takhle měli kolem tu cestičku, aby si tam teda ty lidi, když tak mohli nějak teda dostat, ha, objective completed, takže máme teda 50 vizitorů, další úkol je mít stováka, dobře, takže 100 lidí, to by podle mě nemělo být zase žádný další problém, tak uvidíme, jak to dopadne. Takže hele, toto prosím tě znič. Cestičku uděláme takhle tady tím směrem. Tady bych to viděl na to, že to. Jo, tady nemůžu placovat, protože tady máme nějaký blbosti, dobře. Tady bych to viděl na to, že tady takhle se to hezky prodloužíme, aby se nám to takhle tady lemovalo hezky, aby to bylo hezky urovnaný. A sem bychom mohli dát teda nějaký ty stromečky, takže nějaký dekorace, fontánu, playground. Počkej, hřiště, můžu tam dát hřiště? Ne. Hřiště je úplně totálně šíleně obří, takže to ne. Trees, počkej, to jsem nechtěl. Dáme sem teda tu fontánu, jak je velká. Jo, tak to by celkem šlo. Tak dáme fontánu a pak sem dáme nějaký stromeček, jo. Takhle si dáme hele strom, aby se neřeklo. Jo, co taková dekoračka, nic víc. No a samozřejmě sem dáme teda samozřejmě další teda ty zvířata, takže já bych to viděl na nějaký další. Kde to mám? Enclosure, ano. A tentokrát akvárium ne, ale já bych sem třeba zkusil dát tu mesu. Takže uvidíme, co se nám sem hodí. Takže počkej, can play zase, já sakra. Já jsem zapomněl, že tady mám asi vlastně ty věci, které vždycky musíme zničit. Já to úplně zapomínám, to je šílený. OK, přetoč to, děkuju a placni to. Dobrý. Takže, co tady můžeme teda placovat? Za jaký zvířata se můžeme dávat? Takže, slona, dobře, a škorpiona, anebo zase samozřejmě velblouda. No, tyhle ty už jako máme, nebo tyhle ty už jsme tady měli hned na začátku, když jsme to tady takhle jako nějak jako stavili, jo, ale no, tohle to teda nechci říkat, moc se mi nelíbí, tohle ty zvířata, třeba toho slona, toho bych dal prostě někam až dál a hlavně do toho velkého prostranství. Takže tady možná teda opravdu hodíme jenom nějakého toho velblouda. Třeba jednoho, dva, tři, aby se neřeklo. A hodíme jim tam prostě teda to obilí. Nebo teda wheat. Ani wheat, kámo, nemůžu tady mít. Kámo, já si to musím najít někde. Tady mám pšenici,
Ahoj, to je pšenice, ne obilí podělaný. Dobře, ale udějte nám to hezky. Malý Mimčo, děkuju, máme Mimčo, jsem spokojený a jo, ideál. Prostě necháme je tam takhle bejt, bude to prostě jenom lokace, kde můžou bejt jenom velbloudi. Why not? No, já furt přemýšlím, kam bych právě teda dal teda toho slona, jo. Já fakt jako nevím, kam bychom ho prskli, protože já bych fakt chtěl, aby měl obří ten výběh, jo. Ale koukám bambus, Tropical Garden Farma, vetle, kam to jsou nějaký nový, to ani nevím, že tady máme jako ještě nějaký ty prostranství. No, tak teďko nad tím přemýšlím, jestli si tady neuděláme normálně prostě nějakýho toho pandu. Kámo, to je hezký, tak sem si dáme pandu, ale dáme to pandovi, to dáme na medium. A play, kámo, to je hustý, to je hezký, to je fakt pěkný. Tak to dáme sem, to dáme takhle hned k tomu začátku taky. A jenom tohoto teda musíme nechat zničit a jo, nádhera, wow, tak to je fakt hezký. To teda se povedlo, takže pojďme dát sem někoho. Červená panda, počkej, a tak můžeme dát červenou, anebo tady dáme klasický pandy, jo. Pojďme dát tady klasický. Má i opice, vejce s ocelotem. Ok, tak pojďme dát tady oceloty i mezi to. Já bych tady jenom takhle naplejsoval i oceloty. A dáme sem teda těch pandiček trošičku víc, aby se neřeklo. Dobrý, za mě ideál. Už má tam se nějaká hra je na zádech. Nice. Dobrý, tak to je práda. Máme takovýhle krásný prostranství, kde máme i pandičky. A mně se to teda musím říct, že docela dost líbí. A teď teda udělám ještě nějaká cestičku. A můžou si teda lidi když tak přijít podívat i na ty pandy a prostě okouknout to, no chápem se. Prostě normálka. Kolik máme teďko zákazníků? Kolik máme návštěvníků, by mě zajímalo. 67, dobře. Takže už přes 50 dávno teda máme. Přes 17 jsme dalších dostali, takže ideál. Jako docela jako čumím, no. Těch lidí se tady docela začíná jako objevovat čím dál tím víc a víc. Teď koukám, že nějaký prťous tady chodí mezi tím, takže super. No a teď to vidím teda na to, že bychom teda mohli udělat to, že někam placenem teda toho slona. No. Ale kam? To je to nejhorší, jakože kam bych to jako asi měl dát, no. Takže, já to vidím na to, že tady si vezmu teda enclosure. Vezmem si teda to největší, co může být. A slon by měl být teda v té savaně, pokud se nemýlím, že jo. Tohle to byla teda, to byla v poušti? Mesa? Myslím, že jsme dávali mesu. Tak, když tak to vymažeme, jo, co se dá dělat. Takže, já bych dal slona někam tady, jo. Dáme slona třeba... Já nevím, kámo, prostě někam, kam můžu prostě placenout takovýhle obří místo, ale já vůbec nevím, kam to dát. To je šílený. Hele, tady by to šlo možná, placenit to třeba takhle, jasně, no to je obří, kámo, to je fakt pěkný. Tam se bude našemu krásnému malému slonovi nebo velkému slonovi, těžko říct, jak velký to bude, tam se jim bude žít velmi dobře. Takže já bych to viděl na to, že tady takhle krásně teda asi vyčistíme, ať můžeme placenovat nebo vymyslet si, kam to teda dáme. A vidím to, já to dám asi sem. Why not? Prostě když tak můžu udělat cestu tady takhle dál a udělat ještě něco tady vzadu. Uvidíme, těžko říct. Takže, co tady teda můžeme dát? Jaký zvířata? Samozřejmě slony. Ukáž, jak bude vypadat. Jaj! Ježíš, tak ten slon vypadá pěkně. Ty kráso, pěkný. A můžeš mi říct, co má teda rád jako slon? Co rád jako jí? Protože já bych mu teda dal nějaký rovnou jídlo. Takže, slony máme... Jo, chce víc taky. Tak dobře, tak v tom případě si teda vezmu o pšenici. Šma, jak tam teď kořval. Vezmu si pšenici a... Sežer to. Chceš to žrát nebo nechceš? Kámo, mě přijdeš, to nechce vůbec žrát? To je trošku divný, ne? Hele, sežer to. Kámo, co ti je? Nebo nechce žrát vůbec ten slon? Wheat, desert a big cats se bojí. Wheat, desert. K čemu? Jako, to je trošku divný, nemyslíte? Že on tady dokonce sedí ten slon, Ježíš Maria, to je hustý. Ale tak bohužel malý mít nebudem, no. Já jsem teda trošičku očekával, že tady bude mít i malinkatýho slona. Nějaký sluně pořádný a ono prdlaj, jo. Takže, hele, můžeme to mít jenom takhle. No, co se dá teda jako reálně dělat? No, takže já to vidím na to, že tady to teda nějak jako jenom prodloužíme takhle hezky dozadu, jak jsem vám teda říkal. Že bychom to takhle jako udělali, obehnali bychom to na druhou stranu úplně. Tohle to prosím tě znič. Obeženem to takhle hezky kolem dokola a tohoto znič, tohoto můžeme zničit a hezky až tamhle dozadu. Tak, díky, super. Takže takhle bych to viděl jednoduše. Ještě hodíme cestičku takhle sem a příště bych to možná viděl asi na to, že bych možná asi tady trošičku rozšířil i tyhle ty stěny tý naší zoologický, aby jsme to kolem dokola už nějak mohli táhnout. Těžko říct, jak to jako kam až to prostě dáme, že jo, ale nějak bych to takhle obehnal a samozřejmě dáme něco i tady, jo, uvidíme ještě co a jak, no. No, tak či tak bych to možná asi viděl, že dnešní díl bych asi tady dneska ukončil. Udělali jsme docela dost velký upgrade dnešní zoo, takže jako mi se to celkem líbí, začíná se to tady je fakt jako rozšiřovat, ale nejlepší je na tom to, že jsme ještě neudělali vlastně skoro vůbec nic. Tady máme ještě takových zvířat, co tady můžeme placenout, máme tady takových různých dalších ještě věcí, co jsem neudělal. Hele, jsem na to fakt zvědavý, kam se až dostaneme. Takže pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte like, příští týden budeme pokračovat v dalším díle a zatím. Čus.